Čau. Before the Clash, první v deváté sérii a konkrétně budeme mít Martin Kocián versus Jack Hammett a Bukis versus Michal Frolík. Těšíte se? Já jako úplně totiž nevím, jestli se těším, ale je fakt, že s tím, čím si teďkom prochází Clash, to bude hrozná hlína, jak se to budou snažit kočírovat a najednou myslím, že budou chluku hrozně hodní všichni. Přátelé, dobrý den, vítám vás u další série. Soubor matfizáků, ti na sebe koukají ze startu, jako kdyby si chtěli vzájemně utrhnout hlavu. Něco jako kdybych tam seděl já a opat. Joke, ne. Stále probíhá také spolupráce a pomoc dětem, které se léčí s rakovinou. To je to nejlepší, co z Clashe vzniklo a aj málem to zadupali. Tato spolupráce probíhá na základě kooperace se spolkem Dortem proti rakovině. Právě můžete dole vidět jejich logo a taky QR kód, který je určený pro internetové a mobilní bankovnictví. A pomocí tohoto QR kódu můžete malé bojovníky v jejich nelehkém boji také podpořit. A tu ty. Výjimečně dneska pozdravím i já, streamery, kteří nás streamují. A jedná se o Highseta, MG Fitmana a hlavně Opata, který bude také 7. září bojovat a který nás dneska streamuje a se kterým dneska natačíme jeho den. Takže Opate, zdravíme tě, doufám, že dnešní natáčení proběhlo dobře a že příprava probíhá. Já zdravím MG dobře. Fitmeta, nebo jak se říká. MG Fitmeta. Fitmet, vole. Fitmet, nejvíc. Kámo, nejvíc. A držitel černého pásu. Jo, karate. To se bude hodit v tomto zápase. Myslím si, že se k tomu ještě během dnešní debaty dostaneme. A taky už bojovník Clash of the Stars. Těším. Hej, já mám takový pocit. Nevím, jak moc dokáže Hamid uplatnit svůj černý pásek v karate. Ale pokud jo, tak tam z Kociána zbyde masnej flecián. Mě to prostě, že si věří na větší frajery, prostě, co tady něco dokázali na téhle scéně a to mě prostě bylo prostě nejvíc. Pro mě to a prostě chci mu dělat za všechny prostě pomstu. Ale trošku odbočím. Můžeme dát prostě counter. Když jsem třeba měl zápas s Michalkem, tak jsem taky nedával stojíčka ven z tréninku, ani jeden trénink z tréninku jsem nedal ven. Ale mě chodí videa do DMs na Instagramu. Ale nedal jsem ani jeden videa do DMs na Instagramu, že chlastáš, chodíš na kalby a že seš bitej na každém kroku, že jáš ze fréra. Minule si vyšel z taxíku a sejmul tě 16 letý kluk. Dobře, tak tomu věř. Ty vole, já mám videa. Je to je... OK, a to je deepfake. Jedno. Ne. Lid. Ale kurz je takhle, ale já ukážu jeden věc, jako co se bude čekat na tebe, jo? Jo! Hey brother, what's that? Ooh. Já si vezme sako ke kraťasům. Ach, ten iskám. Dobře. Ale jako ukázka z katy, dobrý, ale v kleci absolutně nepoužitelný. Vidíme, jak tahle ta kata, sestava kata, zahýbe z kurzy. No, pěkně. Co na to říkáš, Martine? Ale tak jako upřímně, na rovinu, rozhodně lepší tahle ta kata, než když se tam Kudlanka předváděl, teda s nunčakama. Přijmu prostě každý zápas. Ale už nechci schazovat tolik kilo, už toho mám fakt pokrk a už si chci držet prostě svůj dál 77. Malý, jako mladý. To je to prostě. Ale to je starý, jako já. Ale kokni. Já to jako, že přijmul by si i prostě jenom jako kluk z klan, jako, kdyby si objevoval. Vemeš každýho, jo? Dobře, tímto bych uzavřel první část. Lesy už to stříhá, dobře, stop! Hotovo! Jako jednou jsem byl taky se upřímně, to tak dá. Jednou jsem byl v Lounech v Nemyslinci a tam pocházím. Co tím kurva myslel? A ta paní nebo ta dáma mu řekla, že byl tak dobrý, že nemusí platit voní, že bude platit o nájemu. Ano. Jsem jí dala na peníze, tak když jako se tím živí, tak to beru jako že jsem dostal peníze za sebe, jako že to ještě mi koupila drinky, takže to bylo dobrý, takže jo. Dala mi. Koci byl chudej, když byl v píku své zpěvácké kariéry. Já jako na tvoji obhajobu musím říct, že já bych tam nevydržel na žádném ostrově, že bych musel něco dělat jako to jak ve vězení. Já prostě frolíku. No.
Kde jsem se to objevil? Proč jsi ale namaloval pod okno? Můj odešel ode mě, já začnu. Veď? Už to bylo namalovaný. To bylo zrovna, když jsem přijel z kempu a trenér řekl, že mi udělá ze srandy monokla, no a teď sparingy se trošku vymkly kontrole a začali jsme spárovat na 100% nebo víc a dostal jsem tam plnou přímku, no, takže nebylo to namalovaný. No tak ono ti to jako někdo namaluje, jenom záleží na tom čím. Vlastně poprvé, když jsem přišel na hotel Mama Shatter, tak jsem tě viděl s tím monoklem a říkám, konečně nějaký fighter, to je prostě, když má někdo monokla, to není odstudat. Tak to pozor, konečně nějaký fighter, jo, Max Grey měl taky monokla, akorát si ho narval ostrom sám. Jaký máš vztah s Nikolou Lauberovou? Jo, ty jsi prý balil, no, jsem si šel. Já. Já jí balil, jako, tak, jí balil. Tak to není pravda. Nebo ona tebe? To není pravda, ona balila mě. Byla prostě hezká. Já. Prosím. Cože, co to řekl teďkom koci? Yeah. Hot news! Freihau mi tady na sebe bonznul, že nejspíš bude v Clashi. Jo, dobře, brácho, dobře. Jestli nás trolíš, tyjo, jestli nás trolíš, Fraj. Hej. Dostaneš, vole, hadici, až se ti utrhne svítnice. Hej, ať nastoupíš proti komukoliv, Fraj, držíme ti palce, to je absolutně jasná věc. Dáme si, ano, je to tak, Jacku. Let's go. A dáme si teďka poslední sérii. Pro každého z vás mám ještě jednu otázku z Instagramu. Martine, začnu u tebe. To je takový chytáček, nebo takový kvíz. Co je těžší? 10 litrů piva, nebo 10 kilo zlata? To záleží na tom, jestli to chceš vypít, anebo prodat, no, tak anebo ukrást. No, já to znám se železem, co je těžší, jestli kilo železa, nebo kilo peří, víš co. Takže kilo peří je jakoby určitě dražší, když si to prostě jako 10 kilo železa je taky jako dražší. To upadlo, víš? Ale je to stejný, je to prostě klasicky. Já si nejsem úplně jistý, jestli litr piva váží kilo. Vím, že litr, to je jasný, litr vody váží kilo, ale váží litr piva kilo? Nebude to těžší, o kousíček? Vynechte bublinky, OK? Proč piješ alkohol, když máš přípravu na zápas? To je jako, třeba jsem jaký... A máte díky se díky, několika... jsem slabý. Několikrát jsem myslel, že jsem třeba byl na party a nepil jsem alkohol, že jsem byl třeba... To není odpověď. Hele, někdo se tě... To je taková politická odpověď, jak od Zemana, nebo od Klause, nebo od někoho. Jsme v Prčicích? No, několikrát se mi stalo, že jsem v Prčicích nebyl. Alkoholu. Nebo vodu, takže když jdu na party, neznamená, že vždycky se opiju. Ale proč piješ alkohol, když jsi v přípravě? No, když jdu na party, tak ne, pokaždý piju. Ale během přípravy občas ti to ujede. Co to je? No, tak... No, já se tě chci zeptat, kdybych sehnal nejlepší p***o v Mostě. Jo, kdyby sehnal nejlepší p***o v Mostě, v Chánově. Tam je jako nejlepší p***o, tam vaří nejlíp, ale musíš si dát bacha, protože tě můžou podívat a dají ti sůl, dej si na to pozor. Tak tohle bylo zlý a asi jako drsný. Ahoj. Ahoj. Já jsem Holandská, volám z Chorvatska. Chorvatsko? Je, to je z Dovče, jo? Plýtvát na dovolené časem takhle. Možná nebo na Bengáně zadržený. Jakože máš jeden hovor, možná zbáš, že ti vždycky řeknu, že jiný hovor. Hej, Koci je dneska vtipnej, ale ty, jo, dneska to Koci mu jde. No tak na koho to dáš? Máte jeden telefonát, tak já si zavolám do Clashe. Mám otázku na Kuky. Já si jednu otázku na Lesiho. Ano, poslouchám. Jaký máte takový dvojí metr? Jako třeba Samir a Tadeáš. Já myslím, že ten dvojí metr tady, nebo ty situace jsou úplně odlišné, ty dopady těch jednání byly úplně odlišné. Jako je fakt, ano, tady na to narazil, já jsem se o tom už, přemýšlel jsem nad tím párkrát, bavili jsme se tady o tom v chatu, na streamu, že když Tadeáš do někoho jel, tak to bylo mezi Tadeášem a soupeřem. Jo? Mezi Tadeášem a soupeřem. Samir to pohnojil v tom, že zajel do celé komunity a ještě úplně nejvíc trapným, ubohým způsobem. Totálně, všecko zhnojený. Tak, první stare down teda Michal Frolík a Bukis. Pojďte, panové, tady přede mě. Co ten Bukis dělá? Dobrý, Bukis. Dobrý, běžte dál, běžte dozadu. A tak tady jako tak či tak prostě, hele, držím palce Michalu Frolíkovi a jsem si 100% jistý, že Michal Frolík vyhraje a Bukis zase odejde
a tak nějak jako prostě naprázdno, ale on už je zvyklý, takže to je výhoda. Druhý stare down, Martin Kocián a Jack Hamid. Tak teď se, tak pojď. Dobrý tým. OK, pánové, díky. Tak můžete na bok. To bylo hustý. Tak přátelé, já vám děkuju, že jste byli dneska součástí našeho prvního B4 v rámci této série. Lesi, taky díky. Vy mě do komentářů a i do chatu dejte vědět, kdo si myslíte, že vyhraje, kdo bude lepší, komu fandíte a uvidíme se u dalšího videa. Čau.